začínali jsme s Michalem Holobrátku, takže byli v celku bez šance. Měli pár odpalů, ale ty jsme zvládli zahrát. Hráli jsme jistě. Měli jsme tam akorát jednu situaci v 1-3, kdy jsme si myslím spíš podcenili hráče Filipín, ale jinak si myslím, že dobrá hra. Filipínci určitě nezvládali naši rychlost. Potom u Kuby Osičky, který házel jako druhý nadhazovač, tak nezvládali úplně rotace jako u change-upu a u stoupáku. A naopak nám se povedly hned hity tím, že jsme nešvihali úplně do bólu, ale jenom do strajku a tím jsme zvládli procpat pár hitů, kterýma jsme skorovali. Určitě projevili svoje kvality v obraně, i když na naše odpaly úplně neměli jak zareagovat, prostě to byly hity, takže ta obrana prostě, i když je dobrá, tak úplně neměla šanci. Měli tam pár dobrých playů, ale asi to úplně nestačilo.